Čau lidi, tady vás vítá Kikon Game při hře Minecraft. Jak můžete vidět, tady si vytvářím svůj svět. Dám si na hard. Nebudu si zapínat cheaty. Svět si pojmenuju Survival, jak přežít dvě. Infinity bych nechal. Můžem to spustit. No. Plánuju novou sérii úplně začátku. Survival, jak přežít. Byla to jako docela na mém kanálu, jakoby už pěstný, ale začínám to dělat ještě jednou. A kdybyste se ptali, kdy vyjde zase ještě k stavění, to vyjde asi v úterý nebo v pondělí, to asi jako vyjde. No, postavíme rovnou sekeru. Vynám si druhou dřeva a pak to tady půjdu někam prozkoumat. Ach, prese, jídlo se mi bude hodit do konce dva. Tři prasata. Maso se hodí. Kam utíkáš? Taky jich hovat do toho prase. Kde je? Tady si jo. Tři masa. No a kde je to druhý prase? Teda třetí. To bude někde tady, ne? Jo, tady je. Jsem tady schovávat. Maso potřebuju. No, když tak se natěsím nějaký dřevo. A pak půjdu zkoumat. No, žáci. Natíhl jsem si 3 staky a 20. No, půjdem to tady někam, půjdem to tady zkoumávat. Tady prase. Jídlo se nám bude hodit. Ovce. No, taky se nám bude hodit na postel. Maso mi dala? Je to. Jídlo se nám bude hodně hodit. Natěsím tady ten strom. To dělá nějaký houby, ne? Dal nějaký houby. Jenom dva. Těžit ještě nebudu. Jsou nějaký houby.
špičky. No. Je kryt, creeper. Já krytiv. Tak se musím utéct. Musím uteknout. Musím si někde najít nějaký dobrý ten. Tady ten strom. No. Vyšší by bych. Vyšší by nemohl být. Tady viděl vyšší stromy. Vyšší strom nějaký. No tady jsem byl. Tady ten strom je vysoký. Ej, tady ten. Tady je nějaký půl. Půl na tady ten. Byl bych na tady schody. Dám si takhle tady ty schody na stromě. Přesnívá. Nejlepší to je nahoře, protože dole vybuchne creeper. Ničí vám polovinu čestek. Jednou jsem jel survival. Víte, co se mi stalo? Jako to, já jsem si těžil v těžišti a do bytu. Co se postavil? Myšli. Měl jsem jako v bytu 3 zombože. Zombíci. 3. A já jsem měl ruce jen krumpáč, protože já když těším, tak chci mít jako nejvíc místa. Inventáři, chci mít nejvíc místa. Tak už jsem skoro nahoře. Tady to si rozbouráme. Jako nejtěžší to je hrát sám, jako tady to. Kdybyste měl nějakého spoluhráče, tak vám by ty schody šly rychleji a všechno jakoby těžení a tak. Takhle. Bych mohl spadnout, mám bych spadl. Fuj, jsem se nespadl dolů. Fuj. Zatím ještě nemám hlad.
To je ještě dobrý, že nemám hlad. No tak bych se mohl začít stavět svoje impérium. To je nějak dlouhý. No, no. Takže už to mám, můžu to vidět. No, čest je čestku, dám si někam asi, tam, protože musí už to dělat takhle, ne? Ne. Co já? Co je? Co je, nechci. Podskyt. A kde to je? Jo. Dobře vědět, dobře vědět. No já už meč mám. Krumpač. Nemám. A zase si to změním na... Tady bych to asi ukončil, dámy a pánové. Pokud se vám tady to video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, koment, nebo přizdílet. A ještě vám moc děkuji za 12 subs, moc to pro mě znamená. A když budu 15, tak určitě moji krásnou tvář. Tak čau čau u dalšího videa.